Česky. Přitom jsou hranice tak blízko. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Ale dáte na tom něco? Jasně, hledáš školu v Makrospachu, nevíte, kde bych ji našla? Není daleko. Musíte jít hlavně. Potom to plává, tam je ty lov. Jo, dobře, děkuju. A jak je možný, že umíte takhle dobře česky? Učíme se češtiny na planšu. To je super. Učíme s vámi. Tak jdem. Je ten. We're all falling and we need a place to hide. A safe place somewhere in the woods we can start a fire. Ahoj. Jaké je vaše oblíbené místo ve škole? Moje třída. A můžeme jít dovnitř? Ano. Das ist meine Stammgruppe und das ist der von das bin ich. A co je tady za místnost? Kuchyně. Kuchyně, můžeme jít dovnitř? Das ist unsere Küche und wir haben jeden Donnerstag hier Tee ab. Co je tady? Robotika. Co dáte ty lety? Děláme tady roboty. Jo, bohu, robota se vyneme. Kam jdeme teď? Jedeme do knihovny. A proč? Protože mám ráda knihy. Tak holky, jaká je vaše oblíbená kniha? Mario. Harry Potter. Harry Potter. A Leno, jaká je tvoje oblíbená kniha? And we love. Ahoj, jak se jmenuješ? Jmenuji se Marie. Jmenuji se Lena. Kolik je ti let? Je mi 12 let. Je mi 12 let. Odkud jsi? Jsem v Schwarzenbergu. Jsem v Annabergu. Co děláš ráda? Ráda štu. Taky ráda štu. Jakou muziku posloucháš? Poslouchám BTS. Poslouchám... Julian Bell. Jakou knihu máš ráda? Mám ráda Rubinrot. Mám ráda Foxcraft. My česky umíme! Is there a way back? Nobody knows. And we live.